Vítam vás už u 5. pokračování lesní práce. Tady vás zdraví kurvec. Tak doufám, jdeme na to. Bohužel teďka tolik času na to natáčení nemám. Tak budu natáčet jenom sem tam, když budu mít na to pak čas. Tak jdeme na to. Minule jsme si vyzkoušeli nějaké dřevo táhnout. Říkám, teďka mimo kameru jsem si akra udělal trasu. A takhle bych chtěl jenom naložit a odvezem to a mezi tím bychom měli začít tahat dřevo. Co tam máme natěženo? Tak vezmeme si tady tenhle stroj, bobka a jdeme na to. Jinak mám nahranou trasu přes crossplay, abych nemusel de facto. Nechci dělat to video zase nějak tak dlouhé, že bych zase jezdil sám, protože během toho bych pak nic neudělal. Uvidíme, jak tady ta série kolik díl bude mít, poslední díl zatím moc velkou odvezmu neměl, tak uvidíme, no. Tak, tady si prý nakrátíme tady tenhle strom. No, takhle děláme zatím tu stejnou činnost, co jsem dělal v posledním videu. Já vím, že se tam dá stáhnout ten program, že si to můžete naměřit, jo, přímo, ale... Jinak další novinka je na věc, jo, už vyšel... Crossplay 391 mám stažený, ale na LS novinkách ho nenajdete, musíte si ho najít. Trošku nebýte líní, najdete si ho, zadáte si třeba do výhledače, napíšete Farming 19, Crossplay, napíšete a už vám to netka vyjede nějaké stránky, kde tam bude, tam ho naleznete. A zatím ho testu, dneska jsem si ho teprve stáhl, tak se na ně můžete podívat, třeba už je lepší. Než ty původní, minule jsem měl 390 crossplay. Na ten celkem se mi líbil, když jsem si ho takhle zhrál sám pro sebe. Jinak nikdy v budoucnu bych chtěl dělat i reálné videa někde spole jako a takhle. Když někde uvidím něco zajímavého, tak bych tomu lekně natočil a taky to dáte na ten kanál. Uvidím, co na to budu mít čas. Tak, to tam nic zadám. Tak. Mám, že to bude lepší než minule. Tak naložíme. Tady tím bobkem. Dneska dnešní dílu asi nic kupovat nebudeme. Možná příště, pokud uvidím, jaký bude mi ohlas tady ten díl, tak možná udělám pokračování, že bych tady přidal dílnu a plus ještě něco takhle, aby jsme si udělali. Jinak tady tu sérii mu naukončím a budu přemýšlet o něčem jináčí sérii, která by se víc chytila. Asi chcete, abych třeba bys tam používal ten crossplay, ať uvidíte, jak ho hraju a takhle normálně, než když jsem dělal ten crossplay speciál, když z toho to uvidím, nebo tady tu sérii budu dělat třeba jednou za čas. Tak, hodíme tam štuchu dřeva. Potom pošleme, ať si jede sám to odvést. Až nám dorazí na místo, tak by si tam měl podle mě zastavit a tam bychom ho měli vyložit, že jinak to nejde, bohužel. Jo, tady nám zpětlo spadlo, nevadí, tak zkusím zvrčovat se do ručiny ještě. Tak.
Bohužel tady ta cesta má špatné botnice. Je to, mrzí mě to, ale tak co se dělá. Půjdem si nahoru a spravím. Tak. Už tak to připoutáme. By nám to trošku drželo. To by nám mohlo pomoct. Tak. Hodíme tam další. Ještě další dřeva. A další zkusím posunout i ten čas, ať se nacházíme v letě, potom si tam dáme podzim, jiné tady nemám pod jaro, potom bychom si mohli dát tu zimu, je zimě to podle mě zajímavější. A dáme mu ještě tady to jedno dřevo a půjdeme tahat. A nebo ze dvě. Já jsem ten odřipoutal kvůli tomu, aby to nevypadávalo, když to tam skládáme. Je chyba ty bočnice, no. Co s tím je? Mi právě vadí na tady tyhle cestce. Musíme to musím pohnout. A už to zase to video se mi nelíbí. Vidíme. Tak. Tady máme nahranou trasu. Dáme aktivovat, ať si jede. Tak, zatím udáme, pokud jsme ho poslali. Asi bys tam třeba asi nemá cenu dávat. Mezi tím bychom mohli... To nezvedneme, že to teď nezvedli. Všechno bobka, zkusíme to jedno dřevo zvednout. Tady až dolů, ale tak to nevadí. Tak, tady ho necháme. Necháme ho tady zatím připravený. Až se nám vrátí tém. Vlastně on se nám měl by vlastně nahlásit, jo. Tak mezi tím rychle půjdeme do lesa. A ještě něco stáhneme. Dneska si tu výrobu snažit, aby pak nedělali tak dlouho. Říkal jsem možná, že nikdy chci začít nějakou jinačí hru, ale ještě nevím, no. Pak to času teďka už tolik nebudu mít, tak právě proto ty díly nebudou tak vydávány často. Říkám, když budu mít na to čas, tak natočím, ale... Že se zimu člověk pak má nějaké věci z času, tak... Zkouším radši věci než takhle. Co? Komu si moje videa líbí, tak já se na ně dívám nebo ne. Nikoho nenutím.
Jinak děkuju za odběry, za nějaké ty ohlasy, když to někdo zlídne, jsem rád, jsem spokojený. Ona ty videa nemám tak vyhlazené jak ti nejlepší, ale tak myslím, zase se na to tak celkem dá dívat. Mám, že nám tam dojde dobře. Jinak mimo kameru jsem tady to vůbec nehrál. Natáhnem lano. Máme zapli na miják. Kateřka, tady je to produkovat to stejné, no. Tak v lese se moc nedá věci dělat navíc, no. Ten aběk mohl být trochu rychlejší, že? Nevím třeba, kdybych měl silnější traktor, že by to táhlo rychleji. To nevím, to nemám vyzkoušené. Tak. Už to máme natažené. A teďka s ním zase vyjedeme nahoru, tam na tu skládku. Když budeme další díl natáčet, mohli bychom si pozít nějakou jináčího traktora. Třeba tu 72 Horál systém. Uvidíme, kolik tento díl bude mít zlidnutí a po leto se rozhodnu. Zda tu sériu ukončí nebo ne. Jsem říkal, že bude vlastně 4-5 dílů. A uvidíme. Zkusím vymyslet něco jináčího. Třeba bychom si začali hrát nějakou mapu normálně, kde je zemědělství. A i to lesnictví tam můžeme dělat nějaké, jo. Že takhle. Ona by vás to víc zajímavalo, než tady tohle. A tak. Už se tomu nebudeme vracet a no, už se nám ohlasil pravovka, že už je to cílí. Tak se na ní tak čepne. Normálně stačí jenom, když vypnete. A máčku na R-ko. Dřevo je prodané. Vydělali jsme 1900. Na ty pár, co jsme tam měli, tak to nebylo špatný. Tak. Máme zmáčku pokračovat. Na bližším bodě zase dám máčku aktivně čekat. Čekat na posledním bodě. To je jenom kvůli tomu, že
by tam nepokračoval dál. Mezitím něco dorazí. Tak. Něco dorazí, tak si vytáhneme další strom z lesa. Aspoň vidím, že aspoň nějak se dá ten crossplay nějak využít. Co na tím kládá. Na této mapě. Jsem mi najel jenom tak naskval, ne? Jakože. Já jsem si trochu posunul od toho. Co si najedem blíž? Co tak nezdržovali? Počistíme ten strom. Tak už máme zkrácený špičku, rychle natáhneme lano. Zase ho trochu ještě potáhneme. Ať ho tak nemáme daleko, ať nám nikde něco nezavazí. No stačí, a jedem. Kdo by se nám vrátí na kladěk, doufám, že se nám nikdy nezastavil cestou. Kýve se na ten strom na každé straně úplně. Zastavíme a odpojíme ho. Pěkně najedem a zatlačíme ho tomu, ať se nám potom neskutali, až tam jde dolů. Vím, že ještě nákladňák tady není. A zkusíme ještě jeden strom. Doufám, že nám zastaví na tom posledním bodě, jo. Jinak tu trasu jsem si dělal mimo kameru, to byla jediná věc, co jsem udělal. Jinak od té doby jsem tady nic neudělal. Tady už nemáme strom. Kolik si ty stromů máme? Dva. A je to tu. Tak, převrátili jsme traktor. To teď. Mají, vezmeme auto, mají do něho vrazíme a je to. Víš, že tady ten model je dost bratkej, tak asi co myslím pak o ty 72, po tady těch těžkých lesních cestách.
Zkusíme ho klasicky narovnat. Kolik nám tady ještě zbývá? 4. Tak, za auto jsme si pěkně pomohli. Asi najdeme až sem. Čili ten z toho vytáhneme. Jdeme se podívat, co se věc dneska nám nikdy nezasekla. Nedávno jsem viděl jednu vzácnost. Říkám, viděl jsem pragovku. Já jsem na to čučel s rukou, to jsem ještě dlouho neviděl. Normálně. Říkal jsem se na to koukal, jeli jsem okolo autem, normálně jsem viděl, říkám, tak jsem na to koukal. Říkám, kurá, to ještě dneska nikdo používá také věci vůbec, z rukou ještě. To je staré auto. Asi jo, ještě nikdy. Nějaký třeba soukromník. Jako vypadala pěkně, zachovala to, bez keců. Klidně jsem měl i natočit a dát, že na tento kanál. Škoda no, že jsem to neudělal. Tak, už je tady. Tam tady zůstala špička, to nevadí. Se divím. Ještě vytáhneme tady tu kládu. Najdeme si blíž trošku. Tak. No je, vytáhneme nahoru a jedem. Koště, no tady zbývá klad, ještě dvě. Počkejte, ne. Vlastně tam je víc než tři, než dvě. No to je, nevím, co bychom si ještě donaložili a ještě dotáhli. Asi jo, asi to tak uděláme. Naložíme pak na něho a něco vyděláme. Nula vyplata, protože je nám nastavený ten. Tak za co bychom ho platili? Takže tam nám dovezlo jednu půlu. V dnešním dílu bychom se mohli s tím dotáhnout tam ty dva nějaké ty stromy a to by mohlo stačit. Tam mám zatím tady. Mezitím si vezmeme. Tady doložíme tady to, co máme nazezané a pošleme ho ještě jednou vysypat. Tady nám aspoň kaže a koruna je dobrá. Kam bychom si tady mohli dát ten nájezd, já nevím, co ho tady mám nainstalovaný. Menší už asi narážeme ručně. Ještě tady ten si zkusím vzít, třeba půjde dobře.
Tak, tady tyhle sklády už po nás zaručí, že co také slabší, to je zvedné. Kdyby to mělo lepší botnice, bych tam dal víc, jako to bez keců. U nás si tam později vyměníme auto. Nevím. Škoda, že to nejde tak nějak sklopit, ale tak doufám, že se na to nebude za mě nezlobí, no. Máme ještě nějaké nazezané. Tady ještě nějaké na krátině. Jinak minulý týden, nevím, pokud se někdo na to díval, pokud víte, tak existuje normálně ve Farminku soutěž, nějaká liga, jo. Dokonce tam byli aj naši nás reprezentovali. Říkám, díval, jenom se tak ze srandy jsem to, říkám, když jsem trochu se díval na YouTube, tak jsem se na to ze srandy podíval, říkal jsem, tak se na to kouknu a a zrovna jsem to viděl, v přímém přenosu tam byli naši. Říkám, a zrovna vyhrali. Říkám, dobrý, tak asi nejsou tak špatní tady tom. A je to celkem zajímavé ta soutěž. Když se můžete podívat na video, to nejdete, jako není to špatný. Mě zajímalo, kolik tých týmů u nás je, co tady toto začíná. Podle mě to není zas tak starý. Ten zbytek zase si nakrátíme ručně. Vlastně naložíme. A zase ho pošlem. Mezitím něco na tam dojede, tak bych zkusil vytáhat ty stromy tady. Ať je máme co nejrychleji nahoře. Tím bych dneska viděl, jak dojde na místo a tam, jak bych to vyklopil, tím bychom si to ukončili, akorát na chviličku bych nechal. Kousek, jak jede po lese. Tak. To už unesem, tak je to dobrý. Kvůli týmu z bočnice tam nechci dávat moc dřeba. To je to právě blbě, no, aj ta ruční nakládání, tady to není moc dobré. A, se to tam mám hala bala, ale tak to je jedno. Moc dlouhé. To vezmeme na půl. Někdy bychom si zase mohli něco naštípat. Jakou trošku. Potom, nevím, někdy by to ještě koupili asi pak nějaký lepší traktory. To je strašný tady toto. Přemýšlím o mini auta, tady to se mi moc nelíbí.
Tam je to pěkné auto, ale bohužel. Říkám, my jsme mohli vyzkoušet tu druhu. Je, to je chyba. Ještě tak ještě zkusím, ještě mimo kameru, že by zkusil tu druhou korbu, třeba by se to tam tak dalo lípe dělat a než tady toto. A tím to svázáme, nám to nikde nevypadne. Pošlem, co se to vypadá zajímavě. Vždycky musíte znovu vypnout a aktivovat. Dojede, protože jinak to nečipoutáte. Když to nebude mít připoutaný, tak vám to může všude rozpadat. Tak, zatím ji necháme jet, ať si jede až do cíle. My se jdeme do našeho traktora. Půjdu si zase ještě něco vytáhnout. Vám, že se zase nepřevrátíme. Uvidím, jaký bude mi tento díl ohlas a potom se rozhodnu, třeba natočím další nebo začnu nějakou novější sérii, protože zatím má spíš větší ohlas ty série, které jsem dělal ty díly na ten Cruise Play program. Jinak, když hraju vlastní, když hraju mapu, kde hraju normálně, tam používám crossplay normálně. Pak ho používám de facto furt. Aj na mise ho používám. A ještě nás byl jeden strom. Se podívat. Ty stromu tady ještě je. Tak už jenom. Očistíme tady ten. No nevadí, ale aspoň trochu nám ten crossplay pomáhá, že nemusíme jezdit ručně odváže. Takhle jak jsem vám vysvětloval, můžete si dělat jináčí činnost a crossplay vám trochu vám pomůže, ale nemůže připravený na vytažnutí. Já vím, že to video je skoro podobný. Tady v tom dílu jsem chtěl udělat to víc. Další uvidím. Ale proto říkal jsem, že nebude nic speciálního navíc, nic ukazovat. Se týče, nejlepší díl se mi líbí s tu štipačkou. Že to je takový zajímavé. Štipačka na dřevo.
No, no, musela jedna větev, ale to nevadí. Musím je odstranit. Vem pilu a jdem na to. Tak, už je pryč. Odepneme řetěz. Ten zatlačíme. Jsem tady... Mám nesiredu. Chtěl jsem ten aby jak se hodí na víc věci, nejenom na jednu. Pěkně se ho zvedneme a jedeme. Takže to bahno tady není nějak reálné, no. Mám, že nám tam zastavil, jo. Ještě vytáhneme ten strom, ještě jeden a za chvíličku podíváme na to a potom bych to ukončil. Ono vidím, ona příště tady to dřevo už asi dotáhnu sám. A začali bychom kácet další stromy, uvidíme třeba ročně nebo bobkem a... Potom bychom si někdy mohli koupit téma. A ty kmeny tady odsud odstranit. To je poslední strom, co si otáhneme a ty moje bychom za chvíličku tady to video ukončili. Tak, tady to kladu otáhneme nahoru. Chvíličku se podíváme na auto a tím se rozloučíme. A dneska už by to mělo stačit. Ještě vyložíme nákladák. A tím bych to dneska ukončil a to by stačí. Budu vidím, jaký bude mi ohlás tady ten díl. Co na to má cenu. Uvidíme, pokud budeme pokračovat tady ty sérii, nebo začneme novou sérii. Která by měla být víc činností a uvidíme.
Chtěl jsem natáčet lesní. Trochu vám ukázat z lesních prací. Nějakou lesní techniku postupně. Mám plánu, pokud co vám to ještě chcete vidět. Chci tady postupně nějakou tu lesní techniku bychom si mohli vyzkoušet. A takhle se to postupně vylepšovat. Tak pěkně zajedeme s traktorem. A mimo... Potom vidím pole lesu, když tak mimo kameru si to otáhnu, tam to není problém, ty tři stromy. Potom bychom šli třeba kácet. No, tady kam... No. Vypnem. Máme pejskou ještě krmení. Jak se máš ty naše hlídači tady? Pohladíme ho. Pojď, tady máš jídlo, by se napapat. Tak. A jdeme rychle zacepnout to auto. Vyložit. Musíte dát tomu a zmačknu jenom E. Teďka to bylo lepší, 3800. 3081. Lepší zjist než třetím. Teďka se jenom kousek podíváme, jak jede do kopce. A tímhle bych se s váma rozloučil. Doufám, že se vám tady ten díl bude líbit. Bylo to takové spíš trošku narychlo. Teď vám ukazuju, že vám pak nahrání cestu ten crossplay, tu trasu jsem nějak nahrál. Asi mimo kameru, protože se mi to nechtělo nahrávat přímo to, protože by to bylo zase moc dlouhé. To je jednoduchý, prostě si nahrájete trasu, hodíte tam ty nějaké ty, ten jeden bod, ten vám tam zastaví a můžete si to sami vyložit. A to nic není. Tak akrát se podíváme, jak nám pojede do toho velkého kopce. Víte, že to já neřídím, že to máte ten crossplay. Tak. Tak ho teďka normálně vypneme. Co můžeme krásně užít. Tak nám krásně jede, dívejte. Jde nám jde nahoru. Takhle nějak jsem měl ze stavu, že vám to vždycky dojede na to místo, tam to vždycky zmáčknete a nevím, asi na ty stromy, co tam máme, tak nějakou korunu bychom mohli vydělat. Krátce myslím, že bych tam dal jinak, nebo zkusím ještě tu korbu, jinak změním auto. Tak, pak díle jsme si trochu tady to auto cestavili. A potom už tak můžeme dát jinačí, to je jedno. Uvidíme. Zatím tu trasu nechám, jak je. Když bude ta korba, ta druhá dobrá, tak budu používat tu druhou. Je to hezké, jak jede, a tak ty se s váma loučím, je to už z 5. dílu lesní práce, tady vás zdraví Kurvec, tak se mějte, čau!